Jo, lidi, pardon, že jsme vám neřekli pokračování příště. Na to jsme úplně zapomněli. Ale dneska je druhý díl na pláži v Havaji a o 100 let později. Ale dneska půjde na řadu slova. Já levím rozmázil. Ty počíš Žádný žal. Já jsem úplně nežila. Vidíte, že mám žila. Nejde o žádný. Já právě nejde o to. Ale já mám pravý knír. Já mám taky pravý. Ale já mám pravý knír. Ale ne oba dva. Jo. A čím? Dívejte se tam. Mám krásný kníroč. Vosí. Ne, já mám ještě hezčí. Nevím. Nejde. A nevšimněte si to, co se stalo? Jak mám knír? A dělej, dělej. Andělejku odpadá. Andělejku na Andělek si otevřel skříň a byl jablko. Teda Andílek, on byl potom, kterého jste viděli minulý. Bože, to nedá. Tak z tohoto havajského. To je babě tak. Počkat, teď mě nedáte, já něco udělám. Hele, ukazuj si se. Pardon, že jsme vám neřekli zase pokračování příště. Pokračování příště se vám moc omlouvám. Teďka uvidíte pokračování příště. Třetí díl na pláži na Havaji po 100 letech. Ne, po 10 letech, pardon. Jo, Mami! Bo použila mě. Mama použila by. Počkej. Já se jdu odlíčit. Ne, babo, nechoď. Počkej, babo, počkej. Ne, babi, prosím. Ty jsi zlá baba. No. Vidíte ty oči? Počkejte chvíli, jdu se odlíčit. Ona měla zelené oči, vidíte to? O. Tak to je už blbno, že? Lopip. Lopip a lopip. Blbek, knílek.